Aha, jedeme. Moje jméno je Jolanda. Ano, jsem cigánka, jsem bílá, moje rodiče byli bílí. Lidi, co jste v obyváku nebo na sedajce, to je to kouzlo, co my dokážeme. Pro mě je málo 1000 korun. To je vysloveně magogie tohleto. Tady vidím velký špatný. Chodila jsem s mojí maminkou z vesnici do vesnici. To je zlá nemoc tohleto. To není normální. Tak cítit temnotu v té rodině. Vidím velký, máte chaos. Já ráda vařím, ano, protože je to na mě vidět. A chci pořádný polívky. Vy máte dobrý... nemáte nic? Váš rod je prokletej. Pokud ten pán má zájem toho kapra, hodně si trpěl a hodně si hladoval, i on, pán Bůh, se vám odvětší. Hodně vysoko míříš, ale ze sraček můžete vytáhnout se. Ať ti žehná Bůh. Elektřina jde nahoru. Spadlo to. Nebylo nám dobře, jak takový stroje neexistovaly. Nebylo nic takového. Vy teďka jste z toho všeho se probouzíte, ale ještě jste trošku zaospali.